Než budeme pokračovat v našem pátrání po příčinách konce Tartárie, zastavme se chvíli v čase někde kolem roku 1815. V tu dobu totiž na Zemi s největší pravděpodobností došlo k jakési obrovské katastrofě světového významu. O níž nám oficiální historie nic neříká, nebo nás mystifikuje. Důsledky této katastrofy však známe velmi dobře. Statisíce, ale pravděpodobně spíš miliony lidských životů. Rok 1816 později dostal jméno Rok bez slunce. Tehdy došlo ke klimatické anomálii, která postihla velkou část severní polokoule. Neobyčejné počasí trápilo celou západní Evropu, Turecko a východ Severní Ameriky. V USA tento rok dosud nazývají 1800 a na smrt zamrzlý. Oficiální věda ho pokládá za začátek malé ledové periody, trvající 3 roky. V březnu teploty v Severní Americe pokračovaly mrazy jako v zimě. V dubnu i květnu bylo nepřirozeně mnoho dešťů a krup, náhle mrazy zničily většinu plodin, v červenci 2 obří sněhové bouře způsobily smrt řady lidí a v červenci a v srpnu dokonce zamrzaly řeky. Každou noc byl mráz a v New Yorku a na severovýchodě USA napadal až metr sněhu. I Německo trápily silné bouře, mnohé řeky, včetně Rýna, se rozvodnily. Ve Švýcarsku bylo počasí, jaké nikdo nepamatoval. A po všechny měsíce sněžilo a sněžilo. Neobyčejné počasí způsobilo katastrofální neúrodu. Neurodilo se prakticky žádné obilí. Na jaře následujícího roku ceny zrna v Evropě stouply na 10násobek a vypukl hladomor. Na svět se spustila tma v plném smyslu slova. Slunce se nemohlo skrze vrstvy mraků dostat a zahřát zemi. Lord Byron v roce 1816 začíná jednu svou báseň slovy. Pohaslo jasné slunce a stemnělé. Hvězdy se potácí v prostoru bez účelu. Bez paprsků. Ledová je zem. Na obrázku je pro ilustraci přehled teplot toho roku v polské Vroclavi, která na tom nebyla ještě nejhůř. Všimněte si, že za celé léto teplota nevystoupila nad 20 stupňů. Americký výzkumník Humphreys spojil změnu klimatu v letech 1816 až 1819 s výbuchem vulkánu Tambora na ostrově Sumbawa. Výbuch tehdy vyvrhl asi 150 km krychlových pyroklastických trachyandezitů. Kouř dosáhl výšky 44 km a sopečný materiál společně se sopečnými plyny se mohl dostat až do stratosféry. V současné době je tato hypotéza ve vědeckém světě všeobecně přijímána. Ale možná by někomu mohlo připadat zvláštní, že výbuch vulkánu na jihu od rovníku tak ovlivnil klima severní polokoule, ale přitom nemáme zprávy o podobných problémech na polokouli jižní. A pokud by skutečně směs prachu a popelu v atmosféře tak intenzivně bránila slunečnímu svitu, je těžko vysvětlitelné, proč by se tak dělo jen na jednom, i když rozsáhlém území, a to dokonce po 3 roky. Když se podíváme na planetární schéma vzdušných proudů, vidíme, že vzdušné masy z jižní polokoule
se prakticky nemísí se vzdušnými masami polokoule severní. Na obrázku jsou převládající větry naznačeny šedými šipkami. Kdysi se v učebnicích civilní obrany psalo, že radioaktivní spad obvykle zůstává na té polokouli, kde došlo k výbuchu. Dá se tak předpokládat, že popel a prach vyzdvižený do atmosféry při výbuchu sopky se bude chovat podobně. Za povšimnutí stojí i to, že zatímco Evropa a Amerika zamrzaly a hladověly, v Rusku v letech 1816 až 1819 žádné podobné historické záznamy nejsou. Ani chlad, ani hlad. Buď to bylo tím, že jak tvrdí známý vtip, Rus si zapíná horní knoflík u košile až při -50, anebo takové záznamy zmizely. A nebo tam tomu mohlo být i naopak. Pokud má správný badatel sebe menší pochybnost, měl by hledat další možná vysvětlení. I my tedy připustme myšlenku, že na vině popsané lokální klimatické anomálie nebyla sopka. Co to mohlo být jiného? V předchozí části jsme se dozvěděli, že v letech 1816 až 19 došlo k podivné klimatické anomálii, kdy v západní polovině Evropy a na východním pobřeží Severní Ameriky se sluneční paprsky po dlouhou dobu nedokázali prodrat skrze silnou vrstvu čehosi, co naplnilo atmosféru. A čistě náhodou ve stejnou dobu patrně zanikla Tartárie. Protože víme, že náhody neexistují, zkusíme mezi oběmi událostmi najít spojitost. A protože taky víme, že indonéská sopka to patrně nebyla, zaměříme se na severní polokouli a nejlépe hned na Asii. Co o tom píše pan Google? Jedním z nejdůležitějších argumentů zastánců oficiální verze historie, podle níž je Tartárie mýtus, je absence jakýchkoliv viditelných stop na Sibiři. Tvrdí, že pokud by se skutečně vyskytoval obrovský stát s mnoha miliony obyvatel, musely by tu zůstat stopy po městech, sídlech, komunikacích, zemědělské činnosti a podobně. A to podle nich na Sibiři nenacházíme. Když si však zahrajeme na cestovatele a pozorně prozkoumáme satelitní snímky Sibiře, najdeme tam něco jiného, poněkud neobvyklé druhy stop v oblasti mezi Altajem a Jižním Uralem. Na těchto snímcích a také na topografických mapách jsou jasně viditelné takzvané sibirské pásové bory. Je to několik úzkých pruhů borových lesů, průměrně 5 km širokých, které se táhnou od řeky Ob úhlopříčně od severovýchodu k jihozápadu až téměř k řece Irtyš. Délka tohoto nejdelšího činí 240 km. Profilová hloubka zahloubení je v rozmezí 20 až 200 metrů. Podle oficiální legendy tyto příkopy vyhloubil před dávnou dobou ledovec a poté zarostly reliktovými lesy. Při bližším zkoumání topografie tohoto území však je jasné, že tyto stopy ledovec zanechat nemohl, a to z prostého důvodu. Neumožnil by to reliéf terénu. Na základě jeho tvarování by se totiž hypotetický ledovec musel pohybovat jinak a jiným směrem. A kromě toho dané stopy protínají hřbet rozvodí oddělující povodí Obu a Irtyše. Nemohly by to tedy být spíš meteority? Budeme-li vycházet z této možnosti, co by se dalo z těchto stop vyčíst, první, co nás jistě napadne, je, že tu spadlo několik velkých těles
majících soudě podle šířky drah minimálně okolo 5 km v průměru. Jsou tu dobře rozeznatelné dvě dolní stopy dlouhé 240 a 220 km. Vzdálenost mezi nimi je zpočátku 30 km. Směrem na severozápad se o 40 km dál nachází další stopa, tentokrát dlouhá 145 km. A ještě jedna se táhne o 100 km dál k severozápadu. Je nejširší ze všech 7 až 8 km a její délka činí 110 km. Mezi posledními dvěma je patrné ještě větší množství menších stop, které však nejsou tak zřetelné a zanechali je patrně menší fragmenty. Ale to ještě není všechno. Budeme-li se pohybovat dále na severozápad, rozeznáme velké množství drobnějších hřích, které způsobily s největší pravděpodobností trosky. Velmi dobře jsou vidět u jezera Čany. Podobné jsou pak v okolí města Omsk, rovněž u Tobolska a také na území severního Kazachstánu v okolí města Rudný. Ani tyto fragmenty však nebyly malé, soudě podle rých, které po sobě zanechali. Vzhledem k tomu, že všechny stopy, tedy ony velké i tyto drobnější, jsou ve stejném směru, lze předpokládat, že všechny objekty spadly v tutéž dobu. V počáteční fázi trajektorie jejich úhly odpovídají úhlu náklonu osy otáčení Země k ploše ekliptiky, ve které se pohybují téměř všechny planety a asteroidy sluneční soustavy. Můžeme tedy předpokládat i to, že se jednalo například o zbytky nějaké planety naší soustavy. Ještě jeden důležitý detail je třeba prozkoumat. Detail, který by mohl přispět k vysvětlení dříve zmíněné klimatické anomálie. Jak si jistě mnozí uvědomili, na konci sibírských pásových borů nevidíme vyvýšeniny z nahrnutého půdního materiálu, který by tam rozhodně měl být. A mělo by ho být opravdu hodně. Místo toho se na konci dráhy stopa rozšiřuje a je podobná deltě řeky vlévající se do moře. Vysvětlení je jediné. Tyto spadlé objekty byly tvořeny převážně ledem. O tom svědčí i boky koryt, které by v případě průchodu kamenného tělesa musely být ostré. Zde však svahy ostrý profil nemají. Spodní část ledového tělesa se intenzivním třením roztavila rychleji než horní a vytvořila vodní masku, která působila jako mazivo a tak způsobila hladký průřez. Nicméně i tak bylo ze zemského povrchu strženo obrovské množství zeminy, která se následně s horkou parou zvedla do velkých výšek. Po prozkoumání celé řady dalších okolností, které však pro potřeby tohoto videa vypouštím, můžeme učinit tyto závěry. Podle tvaru, směru a profilu stop se lze důvodně domnívat, že byly způsobeny velkými meteority, z nichž ty největší měly 5 a více kilometrů v průměru. Poměrně mělké, ale dlouhé stopy naznačují, že objekty padaly velmi rychle a pod velkým malým úhlem. Všechny tyto objekty spadly na zemský povrch najednou. Nejsou to fragmenty jednoho tělesa, které se po srážce s atmosférou roztrhlo. V tom případě by totiž jednotlivé fragmenty letěly vějířovitě do různých směrů. Podtrženo sečteno, jedná se o srážku Země s rojem meteoritů.
Podobné stopy po pádu objektů z kosmu lze najít i na dalších místech, například v blízkosti města Tomsk, nebo ještě dále při řece Irtyš a také jižně od Tobolska. A připomeňme, že v prvním vydání encyklopedie Britannica je právě toto sídlo jmenováno jako hlavní město Tartárie. Je těžké si představit rozsah takové katastrofy, protože je očividné, že v tomto prostoru o šířce více než 500 km a délce přesahujících 250 km bylo zničeno všechno, co bylo na povrchu. Vlna roztáté vody odnesla všechny stavby, veškeré rostlinstvo, zabila všechny živé organismy. Přitom v době pádu se brzděním o atmosféru i zem povrch objektů rozehřál na vysokou teplotu a led se rychle měnil na páru. Vycházeje z toho, co vidíme na snímcích zejména u jezera Čany. Hustota objektu byla dostatečně vysoká a to znamená, že v oblasti pádu byl vzduch plný přehřáté páry a možná i nějakými plyny. Když se to smíchalo s půdou na povrchu země, celá tato masa se spolu s párou vznesla do atmosféry. Zasažené oblasti nebyly pak vzhledem k chybějící ornici schopné poskytnout případným přeživším potravu a tak v závěsu za katastrofou přírodní následovala katastrofa ekonomická, hlad a pravděpodobný zánik Tartárie. Kruhová jezera. Na západě Kurganské a jihovýchodu Čeljabinské oblasti je nápadný ještě jiný druh stop. Celý tento obrovský prostor je doslova poset oválnými až kruhovými krátery, které jsou nyní zaplněny vodou a vypadají jako jezera. Pokud i tyto stopy jsou po meteoritech, pak jejich původci nepadali po tangenciále k zemskému povrchu jako předchozí skupina, ale pod daleko větším úhlem, nebo v konečné fázi prakticky vertikálně. Není jasné, zda oba druhy stop vznikly při jediné události. I kdyby však proběhla každá zvlášť, pád tak velkého množství objektů, soudě podle stop, jich muselo být několik desítek tisíc, musel způsobit katastrofu planetárního charakteru. V samotné zóně pádu by se dalo přežít jedině v hlubokých podzemních krytech. Všechno, co bylo na povrchu, bylo prakticky v jednom okamžiku zničeno. Přitom byla zničena i vrchní vrstva půdy a rostlinstvo i na velkém okolním teritoriu přímo pádem nezasaženém. Při průchodu těchto těles rovněž muselo dojít i ke značnému rozehřátí atmosféry. Je možné, že část objektů, které způsobily vznik kruhových jezer, explodovala v jejich horních vrstvách, stejně jako explodoval meteorit v roce 2013, ať už příčina byla jakákoliv. Pokud tyto objekty byly tvořené horninou, vzniklo velké množství prachu. To pak mohlo být příčinou takzvané jaderné zimy. Jejíž projevy byly zaznamenány v letech 1815 až 1819. Takže na západní Sibiři je gigantická zóna, která byla pravděpodobně zničena masivním meteorickým bombardováním, oblast o rozloze více jak 1,5 milionu kilometrů čtverečních. Pokud na tomto území v době katastrofy existoval jakýkoliv stát, pak po ní o něm nemohlo být ani řeč. No dobře, řeknou skeptici. To, že podobná gigantická katastrofa byla, je soudě podle snímku možné. Ale na základě čeho lze tvrdit, že k ní došlo právě před 200 lety?
vždyť mohla proběhnout před 1000 lety a možná i před miliony a pak se zmizením Tartárie, která možná byla, ale třeba ani nebyla, to nemá žádnou spojitost. A o tomto a také o některých velmi důležitých závěrech, které lze vyvodit i z již uvedených faktů, bude řeč v další části. Tak a to je konec tohoto videa. Já vám děkuji za pozornost. Komu se video líbilo, tak díky za like a u dalších dílů a videí naslyšenou.